na druhou skupinu, takže začneme od muže. Hejda, opa, hejda. Takže děkujeme jí rozhodčímu za pomoc. Takže 75 kg na činku. 75. Jako první nastoupí Aslanda Filip z Lokomotivy Trnava. Oni Procházka, dál Janku, Úrnost, Pavlíček, Kizvete, Němec a Wolf. Takže činka je připravená, Aslanda Filip, Lokomotiva Trnava a jeho základní pokus 75 kg. Na které se připraví oddílový Kouda, Krnovský, Procházka, Jiří. Takže 90 kg naloženo, čínka je připravená pro Jiřího Procházku z Krnova. Takže 90 kilo úspěšně zvládnutý platný pokus, nyní na činku nenaložíme nic, vidím, že 90 kilo pokračuje, činka je připravená pro Patrika Janku ze Svitavy. Takže co rozhodčí, platný pokus. A jedeme dál, 90 kg, Jurnost a nás, z Vítrošky Bohumí. Činka je připravená. Není? Stojany? Takže nyní je připravená. Takže viděli jsme platný pokus a nyní zvedneme činku na 100 kg. Připraví se Konovský Honza Pavlíček. Takže činka je připravená Honza Pavlíček, základní pokus Renik 100 kg. Takže viděli jsme jako platný pokus, našim se 100 kg zůstává a nastoupí David Kizvetel, domácí závodník Kolberty Viktorice. Fuck!
Takže další platný pokus. Animus 105 kg. Tak to je nastoupil Tomáš Němec, rovněž o tenku Kutkovice. Takže odzulový kolega, 5 kg navíc. Čínka připravená, Tomáš Němec může nastoupit ke svému základnímu pokusu. Thank you.
Takže 2-1 platný pokus, zvýšíme hmotnost na 100 kg. Na stovce se nám představí Vůrnost a dá z Viktorky Vůrny. Šíka je připravená Vůrnost a dá 100 kg na druhém pokusu. Takže výrok platný pokus. A nyní naložíme 160 kg. Nastoupí domácí závodník Česný Rolov. Základním pokusem utvořil národní rekord 142,5. Kdyby si nechal naložit 160 rovnů. Takže Čínka je připravená a Česný Rolov může ukázat, co zúžila na 160 kg. Hmotnost závodníka 73,60 kg. Start!
Takže toto bylo na cíli. Uvidíme, co ještě na třetím pokusu, ale asi ne. Takže konec. Takže zahrajeme třetí pokusy. Takže třetí pokusy a první dopůjde. To je Hasmín 2-4, závodní lokomotivy Krnov. Základ je 75, pak 85 a nyní se pokusí 87,5 kg. Ta hočinka je připravená a Aslanda Filip Strnová může přednesu závěrečný pokus na hmotnosti 87,5 kg. Je to dorostenec s hmotností 65,5 kg. Takže dnes asi ne. Takže máme tady neplatný pokus. A zvýšíme, jdeme dál 100 kg na činku pro Svítavského Patrika Janku. Takže činka připravená, Patrik Janku, rovných 100 kg. Na základě 90, pak 95 a nyní opět 5 kg přibral, takže 100 kg za dnešním pokusem. Procházka Jiří. 102,5 naležená činka připravená. Jiří Procházka, třetí pokus. 102,5 kg. Na základu 90, potom 95, nyní ještě 7,5 kg navíc. Cíli závodníka a závod pokračuje, přidáme na 110 kg a jeho oddílový kolega Pavlíček Jan se pokusí zdělat svůj druhý neúspěšný pokus. Takže na základu je 100, pak 110 neplatný a uvidíme, jestli 110 dva nyní. Takže činka je připravená a Pavlíček Jan opakovaný 110. Tak
takže výborná práce na klavíšu, neznačí, já jsem udělal. Spor se zůstává, pokusí se o ně domácí David Kizvetr. Čínka je připravená, David může nastoupit. Stovku dal základem, 105 druhý pokus a nic pronesl. Takže zahájíme třetí skupinu 80 kg na činku.